Ahoj, tady je Radžniša, vás vítám u měsíčního siderického čtení a než se do něj pustím, tak sdělím jednu věc, a to, že mi přišlo v průběhu, jak jsem natáčel výklady pro jednotlivá znamení, že mám udělat ještě takové vykládací intro, které je společné pro všechny znamení, a to díky kartě božského záměru, která nám netradičně až příliš často padala do výkladu. Takže cítím, že abychom se sladili s božským záměrem, tak na to tady vezmu karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se, jak se máme sladit s božským záměrem, aby to, co se odhalovalo v těch jednotlivých čteních, se buď nemuselo stát, nebo bychom se tomu mohli nějak eventuálně vyhnout. Jo, takže to cítím jako takové ochranné vykládání karet. Jak se naladit na božský záměr. Takže pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu sladění s božským záměrem. Tak. Volba, jezero, konzílium, správné načasování. Volba. Všichni v tom nadcházejícím měsíci projdeme procesem volby. Ta volba není vědomá. Ta volba probíhá někde v těch spodních vodách, kdy je složena z nějakého procesu rozhodování, z nějakých priorit. Všechno se tak jako poskládává a ta volba, kterou my konáme, vzniká, jakože vyplyne, přirozeně vyplyne. A my si ani neuvědomujeme, že jsme tu volbu provedli. Karta jezera poukazuje na velkou nutnost nadhledu. My tady vidíme na té kartě jezero z obrovské výšky. Je to vlastně fotografie zemského povrchu. Vidíme tady také sestupující prvek směrem dolů. Tady něco oplodňuje zemi. Máme tady konzílium. A tady nutnost nejenom toho odstupu, uvědomění si toho, že jsme provedli volbu, ačkoliv o tom nevíme, ale také nutnost poradit se v nějaké skupině lidí o té věci, kterou jdeme udělat, máme v plánu. A pak tady máme správné načasování. Tady máme ještě po té poradě s těmi ostatními, po té, co jsme získali nějaký nadhled, po té, co jsme si uvědomili, že jsme došli k nějaké volbě, tak máme ještě počkat na správné načasování. To bylo také hodně cítit v těchto výkladech, které jsem pro vás připravoval, že chcete spoustu věcí protlačit na silu velmi rychle do konce roku. A nejlíp v tom nadcházejícím měsíci. A takže teď nemáte tlačit, máte počkat v určitém fázi hibernace v tom, jak to je. Nemáte vlastně rozhodovat. Máte počkat s tím, až ty věci vykrystalizují sami, třeba na jaře. A během té doby se máte snažit o ten nadhled a o tom poradit se s lidmi, kteří vám jsou nějakým způsobem blízcí. Tím vy, chce se mi říct, potvrdíte božský záměr. A božský záměr po vás totiž chce tento druh energie. A když se mi tady přilepila tahle ruka, ta ruka na tu kartu, tak poslední kartu máme čtenáře a tam mi říká, radši si vem do ruky knížku, než aby si teď šel honem něco dokončovat, zběsile, honem, rychle. Pokorné mytí nohou, zastav se, poděkuj za to, co máš a pomoc druhému, pokud tě o to požádá. Takže takhle nám poradili karty,
k tomu, jak se máme zachovat v tom nadcházejícím měsíci. A teď už se pojďme podívat na to, co karty vyjevily pro jednotlivá znamení inekválního siderického zvěrokruhu. Takže si užijte svůj výklad. Zdravím měsíční raky, vítám vás u vašeho čtení. Já si tady zamíchám karty a mrkneme na to, co vás čeká v nadcházejícím měsíci. Tady nějaký románek, který je na straně ženy. Ženy, která je v nějakém vztahu, který je ovšem nevyhovující. Je tady cítit také cestu těchto z těch dvou lidí, této ženy, tohoto muže, někam pryč, někam na dovolenou. Je to do zahraničí, není to nějaká místní záležitost, ale na té cestě, jako kdyby se žena zamilovala. To zamilování já tady vnímám čistě jenom jako momentální záležitost. Objeví se tam někdo, kdo je velmi přitažlivý tím, jakou pozici zastávám. Tady bude to nějaký lukrativní úlovek, bych to řekl takhle. Já neříkám, že to znehodnotí ten vztah, který máte, to ne. Může tam být taková touha, která nemusí být zrealizovaná, ale zřejmě to bude dost silné. Je tady také vidět, že před tou plánovanou cestou je potřeba zvážit své možnosti, protože je tady vidět určitá únava. Únava ne tolik vás, jako spíš partnera, který, nevím, jako kdyby měl část té cesty odřídit a teď jako bude toho schopný po tom pracovním zátahu, který má. A pak je tady ještě zajímavá informace potom, která se týká návratu domů, který se zdá jako nějakým způsobem složitější. Je tam najednou nějak moc věcí, které se mají udělat, je tam pocit, že se vlastně rozkrájím, ale přesto se přidržují nějaké víry. A potom je tady informace, že se vám nepodaří něco vystavit tak dobře, jak jste chtěli, jako tu pomyslnou věž. A ta věž bude mít dost nepevné základy. A ta věž se vám zbortí, to znamená plány, které budete dělat, tak jako kdyby byly spíchnuté horkou jehlou. Jako kdyby. Ale řekněme, že vy se tam spíš budete přidržovat vnitřní víry, že to bude dobrý, ale nebude. Budou vám tam scházet nějaké finance, bude vám tam scházet nějaký kapitál, nějaký vklad, možná jste na někoho spoléhali. Je tam spoléhání se moc na někoho jiného. Pak je tady ještě vidět rodina, muž, žena, dítě a společná cesta za nějakým kamarádem. Za nějakým kamarádem, který má taky nějaké své bydliště, nějaký svůj dům, který vy vlastně navštěvujete a jedete mu s něčím pomoct. Otázka je, jak ta návštěva dopadne. Jestli bude vaše pomoc vlastně tou skutečnou pomocí. Jestli byste neměli zvážit třeba odklad. Jo, že není nutný to teď třeba honem rychle hrotit. Mám dojem, jako kdyby ten muž si měl říct sám, jo, jako kdyby vás měl o něco požádat, jako kdyby, a pozor, je to obecný výklad, může to být i žena, na to nesmíme zapomenout, jenom že tady máme toho krále mincí, tak mě to svádí k tomu říkat muž. Nicméně
máte počkat, až vám ta osoba řekne, že chce skutečně pomoct. Teprve pak vlastně vyražte na tu cestu. Nejezděte tam dřív, protože cítíte, že se to bude hodit. Jo, tam potom, jako kdyby se rozešly nějaké vaše záměry se záměry toho člověka a potom ta věž by představovala nějaký konflikt, který mezi vámi vznikne. Je tady vidět hodně silně telepatický přenos, který vám bude fungovat. Vy na někoho budete myslet, on vám zavolá nebo vám napíše. Bude to fungovat obou straně. Jo, najednou vy nad někým přemýšlíte a potom zjistíte, že ten člověk už na vás intenzivně nějakou delší dobu myslí. Takže to tam funguje obou straně, nejenom jako z vaší strany. Což může být pro některé z vás takovým jako překvapením, ale zdá se, že to bude hodně silné ten příští měsíc. Ještě tady mrknu do karet jak nahoře, tak dole. Božský záměr. Takže skutečně je to o nějakém božském záměru, který je potřeba následovat. Inspirace vám přichází. Ano, ještě mi chodilo, že ta osoba může být nemocná. Jo? Může chtít nějakou pomoc, nebo vám může sdělit, že je nemocná. Může to být třeba tatínek nebo maminka, za kterou se rozhodnete vyjet, že pomůžete schodem domácnosti a pak přijedete a zjistíte, že radši by byla ta osoba sama. Je to tedy karta uzdravení a božského záměru. Takže vězte, že ne každý nemocný honem rychle potřebuje vaši společnost, honem rychle vaši pomoc. Nechte to teď jako plynout a nechte nebo následujte teprve toho člověka, až vás vyzve. To je to, co mi chodí k vám na ten další měsíc. A my se uvidíme příště. Ahoj.